Já jsem šťastná za to, že knihovna bude moct se přestěhovat do spořitelny už z toho důvodu, že bude mít výhodnou polohu na náměstí, že konečně bude knihovna bezbariérová, bude přístupná všem obyvatelům města. Dalším velkým plusem je, že bude mít mnoho parkovacích nebo zdaleka více parkovacích míst, než má dosud. Dá se, že dojde k propojení právě té spořitelny s budovou číslo popisné 2 a my tak budeme moc krásně spolupracovat s mateřským centrem. Mateřské centrum s námi bude to souhra vlastně obou dvou institucí. Není možné, abychom vzali regály a přestěhovali tak, jak vlastně to všechno stojí dnes do té spořitelny. Doufáme, že se nám opravdu z toho podaří udělat krásnou a důstojnou knihovnu, kterou nám snad budou opravdu všichni závidět. Tak jak mateřské centrum, tak knihovna bude mít ze zadního traktu společnou zahradu, která svým způsobem bude oddělená. Budou ji využívat v podstatě každý tak trochu samostatně, ale v určitých chvílích i společně. Bude to mít velkou výhodu v tom, že bude zjevné, že jde o velký prostor, který bude v podstatě mobiliářem dělen. Dá se říct, že vznikne nová pasáž, která bude v podstatě pro veřejnost a víceméně se dostanou občané z náměstí velmi pohodlně do zahradního parteru, v podstatě do stínu, v létě, do příjemného prostředí. Tak v šuplíku úplně nevím, jestli máme miliony, samozřejmě město nějaké prostředky má standardně, ale chtěli bychom použít spolufinancování z dotačních titulů, o které se už v současnosti zajímáme, tak, aby jsme ten projektový záměr v podstatě správně směřovali a mohli ty dotace využít. Do 3 let by mohla být knihovna přestěhována.